další videjka, videjko z Minecraftu a dneska tady další videjko, ve kterém budeme vybírat jeden blok nebo jeden item, který se dá jakoby, nějak zapasovat do nějaký určitý sorty bloků. Ty bloky budeme mít v podstatě tajem vyznačený a my v podstatě budeme se vybrat jenom jeden blok nebo item, jak už jsem říkal, který by se do nich dal nějak zapasovat. Takže to bude dneska docela, docela zajímavý, protože osobně ten typ mapy jsem jednou točil, bohužel nakonec jsem to tam jako úplně totálně poplet, tak jsem to nakonec potom vydal a nakonec jsem si říkal, hele, já to radši vydávat nebudu, protože jsem tam z toho byl trošičku jako i mimo. Nicméně dneska lidi to bude takový trošičku právě záhadný. Nebojte, tenhle ten typ mapy, já už jsem se tak nějak posmíl, naučil teda hrát. tuhle tu mapu jsem osobně teda vůbec ještě nehrál a bude to celkově vůbec zajímavý. Koukneme se na to, abyste vůbec viděli, o co a, asi tak nějak jakože půjde to tady jeďko má zařval, že to mám hrozně na ty kráso. No, už by to mělo být snad v pohodě, nicméně tady to teda máte vyznačení. My v podstatě to dáme vzadu, máme vyznačený bloky, který v podstatě uh, máme nějakou teda tu sortu prostě těch bloků. A my musíme vybrat jeden ze čtyř bloků, nebo potom i itemů, který by se hodil právě do tamhle skupiny těch bloků. Takže v podstatě tady u tohohle to je úplně totálně jednoduchý, tady do tohohle dám jeden oukut, oh, samozřejmě. A nám se potom takhle následně otevřou dveře a můžeme pokračovat dál. A ještě předtím, než vlezeme tam do toho dalšího levelu, chtěl bych vám říct, že pokud tam bude vrejko líbit, nezapomeňte hodit like, kdyby tady bylo například 800 likeů, tak jak by to bylo vážně super budu moc, když ten like tam dole zanecháte a samozřejmě pokud mě ještě neodebíráte, budu moc, když odběr a zanecháte samozřejmě ten zvoneček tam. Za toho tam, protože ty kráso jdu furt blbne ty kráso, fakt hrozně blbne a neupozorňuje lidi na videjka, hodně lidí mi píše, že vendali kdy bude další videjko, já jim řeknu, že vydávám každý den, ale žádný videjko nepřicházejí, takže tam hoďte ten zvonek, protože fakt videa nepřicházejí, je to pěkně na prd, nicméně máme tady teda další level, a jdeme se do toho vrhnout. Máme tady teda dokonce i nový teda bloky, jak tak koukám vzadu. A máme tady teda novou sortu, novou skupinu bloků. Máme tamhle end block, máme tamhle iron. A tohoto vůbec, aby se přiznal vůbec nevím, co to je. Toto je dead brain coral block, aha. Tak to vůbec totálně neznám. Dobře, korálový blok a máme tam ještě dokonce listí. OK. Tak co bych do toho ty krásu zařadil? Hmm. Magma blok, mycelium. Andesit nebo mozi Cobblestone. Nemáme tady náhodou nějakou nápovědu. Hint button. Oku is the choice that has a six side bar To je v podstatě to se, to je tady k tomuhle tomu, jo. To co je tady napsáno. To se, to není na tohle, to se na to nevztahuje. Schváj hint button, jo. Crafting. OK. Crafting. Co bych to bylo, jestli to nebude spíš na to ještě, to, co bylo předtím. Já si možná myslím, že to spíš asi bude ještě na to, ale Jakože vůbec teď momentálně teda nevím. Hele, magma blok, ten mě přijde úplně totálně mimo s tím, i když teda jakože nevím. Tohleto, jo, mi to přijde jak z biomů různý. Hele, já zkusím mycelium, Wow, fakt, že jo? Hej, tak je, jestli jsi jim si to myslel dobře, tak to asi tak je. Je to tak, že jsem si myslel, že to v podstatě každý blok je z nějakého určitého biomu. End blok je, uh, je z Endu, tohle je jakoby z povrchu. tohoto je z vodního v biomu, tohle to je jakoby v z povrchu zemského jako nadzdušního, víte, co prostě mám na mysli, a tohle je prostě jakoby mycelium, že to je nějaký zvláštní blok. Hele, nevím, prostě jsem se to tak nějak myslel, ne, no, typnul jsem to dobře. <laughs> jdeme dál, schovat třeba, jak se tady My myslím, is the only choice that can be crafted. Aha. Jo. <laughs> Jedinej, to jsem sama ani nevěděl, tak dobře, já jsem to teda bylo úplně jinak. <laughs> OK, nevadí, ale jdeme dál, posuneme se dál, máme tady netherrack, máme tady pumpkin, máme tady red sand, OK, a TNTčko. Co bychom do toho zařadili? Máme tam glowstone na výběr, oak log, Clay a White Wool. No tak ty kráso. Uh, co by jsme z toho vybrali? Podle mě, ty hej, co by jsme tam dali? Clay, ty jo. Clay, já vůbec nevím, tečko, abych se přiznal. Dáme si nápovědu, jo, schválně. Enderman. OK, jsou to bloky, který bere Enderman, nebo nebere? Jestli to jsou bloky, který bere Enderman, já bych tipnul O'Clock tak Old to není. Hej, to háje, co je teda s Endermanem, hej, co je spojený s Endermanem? Té moje Minecraft znalosti jsou teďko docela špatný, protože teďko vůbec jako nemám šajna, co, co bych tam do toho zařadil. Zkusíme... To tak já, hej, já vůbec nevím. To se, to, u tohohle bych se fakt nechal podat, to je teprve druhý level, jo. teďko fakt jako vůbec nevím. U tohohle bych se fakt asi nechal podat, tak já nevím, zkusíme klej ještě. No, oh, je to klej, a by mě by docela zajímalo proč, hej. Clay is the only choice that can be picked up by... Fakt? Je to... Clay je jediná věc, která může být zvednutá prej Endermanem. To je hodně zajímavé, takže dále všechny ty věci, které můžou být taky zvednutý Endermanem. Ty krásu, hej, a fakt jako tohoto to, to, skupinu sortu to vůbec totálně nechápu proč a co jak, ale to je jedno. Hele, jdeme dál, pokračujeme dál, máme tady teda skupinu, kde máme Lapis Lazuli, potom Red Mushroom Block, Nether Quartz Ore a Turtle Egg. OK. Tohoto je docela zajímavá skupina teda bloků a tam a těch vajíček, to je hodně zajímavý. Máme tady potom Horn Coral Block, Grass Block, Jungle Leaves a Cobweb. Dobře. Ty kráso, OK. Hodně zajímavá skupina teda bloků a item, no, itemů ani ne, to jsou vajíčka, že jo. A jaká bude teda nápověda? Silk Touch. Je o co, že potřebujete, nebo ty kráso silktač, že potřebujete na 100% silktač, abyste teda ten blok mohli si sebrat. O co, že to bude cobweb? Nejde o jo. Jsem si myslel, že cobweb, když vykopete právě s tím silktačem, že byste ho si získali takovýhle, že ho můžete note? Nebo to bude možná, to bude grás. Taky ne, jo. Ty kra... Hej, třeba tady bloky já vůbec jako neznám, jo? Jako já, já osobně ty korály vůbec neznám. A je to korál. Po což je ten korál, když vykopete, tak bude mít úplně nějakou jinou, jako vy nějakou jinou texturu. Schválně, co je napsáno? Horn coral is only with such cobwebs and leaves are obtained with shears. To aha, cobweby jsou šíř sama, aha, nůžkama, no. A grass bloky jsou dropnutý od Endermana. Aha, tak to jsem si myslel, že třeba jakoby tenhle ten blok můžete vykopat i právě s tím silk touchem. Tak evidentně asi ne, no, škoda. Ok, jdeme dál, co tady máme. Uh, glowstone, oak leaves, coral ore, uh, sea lantern, ok. Máme tady sand, white terracotu, purpur a gravel. Fíha, zajímavá zase skupina těch bloků a máme teda fortune, oho. Hint, fortune, hm. Takže, ok, s Forchnem podle mě získáte těch bloků podle mě z toho asi víc, takže získáte víc Glowstoneů, získáte víc Koulů a Sea Lantern? Jo, vy z toho možná získáte nějaký ty věci, že jo, nebo asi as, jo, myslím si. A zrovna teda Leafs teda vůbec totálně nechápu, počtami, ale dobře. A z těle těch věcí to bude podle mě Gravel. Yes, přesně tak, protože z Gravel můžete získat víc těch věcí, že jo, počkej, co tady? Give the only choice also be affected by fortune, přesně tak. Ok, co tady máme dál? A uh, Coarse Dirt, dobře. Dark Oak Door, Wet Sponge a Pink Banner, dobře. A Bookshelf, Chilset chill, chill set Red Sandstone, Break a Stone. Dobře, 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 tak co bysme do toho zařadili, ty kráso? Počkej, a tady jaký máme hint? version. Jo, bylo, že to bylo přidaný v první verzi? Tak předpokládám, že Stone to bude v první verzi, ne? Ne. Nebo že to bylo možná přidaný ve stejný verzi. To bude ono, že to bylo přidané ve stejné verzi. Že tohleto, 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 tohleto bylo přidaný možná ve stejné verzi. Tak to bych typoval, že tohle. Jo, přesně tak. Uh, is like uh, the only choice added in one Tečka, jo, v 1.8. všechny tyhle ty věci byly přidané. Aha, zajímavý. Ok, Piston, Lilac, Iron Door, uh, Science Shulker Box, ok, zajímavý. A máme tady Brown Bed, Dark Oak Fence, End Rod a Grass Path. Ježíši Kriste. Dobře, tak to se radši tady dám povědu. Size... Jo, že to má teda, jo, že to má dva bloky, jo, jasně, tak to bude tohle. Aha, a tady jde o to, že v podstatě všechny tyhle ty bloky mají a, jakoby dvo, dvou jakoby dvoublokovou tu variantu, takže to je docela zajímavý. Ok, to máme tady napsáno multiple blocks, like, jo, jasně, pohoda. Ok, jukebox, end portal frame, cake a cauldron, aha. Už to bude nějak určitě, Jo, asi vím, asi vím. Soul sand, command block, node block a green concrete powder. Hmm, já typu, že to bude soul sand. Nej to soul send. tak command? Command block to je. Uh... Já jsem typoval to, že v podstatě to je jakoby, že uh, všechny ty bloky mají v sobě buď nějakou díru, anebo jsou nějak opracovaný, že mají třeba polovinu bloku, jenom víte což to je co tam ale ten cake, to je půl blok v podstatě. Tak jsem si myslel, že to bude sousen, protože vy když v podstatě si stoupnete na sousen, tak jako by se tak nějak, trošku jdete dolů, jo. A tím pádem nevím, proč tam je tady ten command block, to se nechám fakt podat, ty kráso. Like the example can be read via a comparator. Aha! tak to je něco s komparátorama, tak to vůbec jako to, to mimo mě. Tak nevadí, no, tak tohle jsem teda vůbec netypnul správně, ale nevadí. Hele, tady máme teda už konečně itemy, takže co tady máme? Seagrass, Bone Meal, Sugar a Gold Ingot. Ty, ty krása, to je skupina. OK, a máme tady na výběr Flint, Golden Apple, Wheat, Fishing Rod. Ty, tak nejdřív si typnu. Co by to mohlo být? Grás, tohleto, tohleto. Ty se, co mají společného? Možná, že všechny věci můžeme sbírat fishing rodem. Je to, hej, o což to tak je, ty kráso. Fishing rods are the can be mob trap, drowned gold. No, je to tak? Všechny ty věci můžeme, můžeme chytat. A nic víc tady z tohohle nemůžem. Zajímavý. Ty kráso, hodně zajímavý. takže to všechno, blablabla, jasný. Pohoda. OK, teď máme další bloky purpur blok, š, snow block, stone bricky a magma block, OK. Hay bale, nether, warty, uh, nether wart block, acacia wood a diamond block, dobře. Ty, no, co bys mi do toho vybrali, hej? Purpurovej blok, snow block. Podle mě to budou bloky, které jsou dělaný ještě z jiných bloků. Takže si myslím, že na stop, no a to máme tady dvě na výběr, hay bale a Netherwart blok. Ty krása, hej, já zkusím ten nedrvat blok, jo? Č tak to, počkej, já si teda nechám nápovědu. Crafting, no fakt, že jo? Všechny věci se dějí právě z nějakého craftingu, tak to bude tohle ten hay bale, ne? Tak diamanty. Počkej, co? A nebo... Že se nekraftěj? Protože všechny v podstatě tyhle ty tři bloky se kraftí a tohle je jediný blok, který se nemůže vykraftit. Po cože to tak je? A káce z only choice that has... Crafting recipe. Aha, takže mají stejný kraftnící recept. by dvakrát dva. Krát dva. Hm? Tak to bych třeba teda vůbec netipnul. Tak to je zrovna třeba no, no, věc, kterou jako fakt zase dál nevím. Hodně zajímavý. Fast vlastně ještě něco má, ještě něco přiučím. <laughs> OK, máme tady sedlo, glass, fishing rod, emerald. Sedlo, glass, fishing rod, emerald. No. Uh, oak, trapdoor, brown mushroom, Battle of Enchanting a Charcoal. jo, No, tak co do toho jakože vyberem? Charcoal. Počkej, co, co bysme do toho dali, jo? Jak je to stejný? V čem je to stejný? V čem je to stejný? Dáme si hint, fakt, že jo. Villager? Že můžete tu věc prostě dostat od Villagera? Tak to bude battle of Enchanting, ne? No jasný. To bude... Battle Mission can be obtained from villager trades. Jasně, všechny ty věci můžete získat od villagera. Zajímavá věcička, ty krásu, zajímavý. OK. Toto Shell, Caved Pumpkin, Elytra, Wither Skeleton Skull, dobře, Chainmail Boots, Iron Barry, Conduit a Shield. Ten Conduit to v podstatě to je, to je něco z toho, Des Endu ne něco, už ani vůbec v podstatě nevím. Já bych si typnul, že to bude Shield. Nevím proč, ale typnu si, že to je Shield, že to bude něco, co můžete mít právě, si, že si můžete dát na sebe. Ale není to nějaký armor a podobně, podle mě, si si myslím, schválně. Tak to Shield není. Tři, tak vůbec nevím. No armor, no tak to bude tohoto. No tak to jsou, to jsou botičky. Já jsem si myslel, že to fakt bude, a the only choice that can be worn as an armor slot. Aha, že všechny věci můžete si dát jako na armor sloty. Já jsem si myslel, že to bude tohleto, že to bude jakoby další věc, kterou si můžete dát na sebe, ale nemá to žádnou věc, co se týče jako armoru, i když tamhle ta věc, co jako armor má, že jo, podle mě, já ani nevím, myslím si, že asi jo, Turtle Shell, možná jo, já nevím, jestli mám přidávat docela nějaký armor nebo ne, fakt nevím. Sea Lantern, Beacon, Jack O' Lantern a Glowstone. Aha. Ender Chest, Endrod, Torch a Lava. Co? No. Tohle to, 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 Všechno to má, to má to nějaký světlo. O co že jo, takže to byla lava. No jasný. To bylo easy, ty kráso. Pak tady máme Jungle Slap, Yellow Wool, Trap Chestku, Mushroom Stew. Stem? stem, aha, počkej, ne, to je to není mešum stem, to je ten stonek, že jo? A ten frame, jail, nebo jail, rail, boha, už nemůžu ani číst, daylight sensor a brewing stand, OK. Tak co by to třeba bylo, hej? Po cože to bude, no, no, doha, tak co by jsme do toho zařadili? Co by jsme do toho zařadili, hele? abych se přiznal, vůbec nemám ponětí, tak schválně. Furnance. Aha, všechny ty věci můžeme spálit ve furnance. Můžeme je použít jako pálení, tak to bude item frame. Ne, jo. Daylight sensor? Fakt, že jo. Vážně? Daylight sensor are the only choice that is furnance fools? Fakt, vážně můžeme Daylight sensor normálně spálit, abych si typoval teda tamhle ten item frame, že můžeme spálit, ale evidentně ne? Zajímavý. OK spruce button, torčku, uh, power trail a signa. Pak tady máme teda birch trapdoor. OK, tripwire hook. Redstone komparátor a purple carpet. Aha. O co, že to budou itemy, které jsou... Který můžete dávat nějak jakoby zvláštně, třeba na to, že je můžete dávat na zeď. O co, že to můžete můžet dát na zeď? To bude tripwire hook. Yes. Po což to budou itemy, co můžete na zem? Uh, ne, můžete mními projít jako, jako vzduch. Aha. To je vlastně pravda, taky všechny věci, jako můžete kolem nich projít jako vzduch. Zajímavý, hej. Já to beru úplně z jiného pohledu, oni to mají úplně taky z jiného pohledu. <laughs> Nevadí. sponge tady máme, Cob uh, cobblestone, gravel, red wool, uh, coal block, stone, podzol a packed ice. Uh, hm, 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 sponge, Cobblestone, Gravel, Red Wool. Aha. Tři kras. Tři Hej, já si musím nechat podat. Nebo textures. Textury. Hmm, že se jim měnily? Možná, že nebo že mají podobné textury? Endstone to není. Zkusím schválit koul, že se změnil. Ten se změnil, koul, To je pravda. The Cool Block has its texture changed before 1.14. Aha. Tu změnili tu texturu. Jo, jo, jo je to tak. Mám pravdu. Hele, za chviličku, já ani nevím, jestli za chviličku budeme u konce nebo ne. Já ani v podstatě nevím, jak dlouho natáčím, což je nejhorší. Mosel Stone Bricky, Čestka, Magma Block a Cat uh, Sandstone. Cat, to jsem zase řekl. Uh, redstone Block, Red Sand. Purple Glazed Terracotta a nebo Emerald Ore. Hmm, co do toho zařadit? Máme tam tyhle ty bloky. Tři kráso. ten blok třeba ten vůbec jako, jako je to Terracotta, ale úplně taková zvláštní. To třeba vůbec neznám. Ale, co bysme do toho zařadili? Tyjo, Ocean Ruins. To bude něco s těma ruinama, takže to bude podle mě ta terakota. Nové ta terakota. Jo, jo. Ta, tu jelikož já ji vůbec neznám, já teďko jsem začal nově hrát 1.13, jakoby smaky, jsme ji začali hrát jako survival, takže se teprve učím 1.13 plus minus, no. Bohužel, no. <laughs> ok, jdeme dál ještě. E, ještě si dáme jednu, dvě. Uvidíme, jak to ještě bude dlouhý. Já mám takový dom, že tam mělo být takových 20 levelů. Já ani nevím, jak jsme jakoby v podstatě daleko. No tak podle toho, co jsem teďko vypočítal, tak bych měl být na 18. levelu a tím pádem by to měly být nějaký tři levely, takže to ještě bychom možná mohli dneska dohrát, uvidíme jak to bude dlouhý. End Crystal, Minecraft with TNT, TNT anebo Fire, Rocket, jasně, Aktivátor Rail, Observer, Lime Limebed anebo Fornenska. Ty kráso, tak hele, jestli možná to nebude to, že všechny tyhle ty věci můžeme napojit na uh, aktivátor rail nebo ten observer, Hmm, tak teda fakt nevím. Explosions. Všechno to dělá exploze. O co si to bude postel? To je na 100%, hele. Bats are the only choice that have the ability to explode. To je vlastně pravda. Postele explodují v nedru. Já jsem to úplně zapomněl, ale je to pravda. Máme tady pufferfish, bowl, string nebo leather. Nebo clay, iron nugget, stick a paper fish? ty kráso. No. Puh. No. Ty krás. OK, a tak tohoto bude, tohoto bude ještě zajímavý. Já si ho má nechám asi podat. Fishing. Můžete věci z toho dostat. Ty ty věci můžete dostat z toho, z toho rybaření. Vše jako, to zase týká ty kráso 1.13, tak které jako vůbec nevím. Ale já bych typoval, že bude Iron Nugget. Tak ne, tak papír taky ne, jo. Clay. Jako vážně, sticky můžete dostat z toho, že budete normálně... Ukaž to. Sticks are the only choice obtainable from fishing. Vážně. To, aj, to jsem vůbec nevěděl, že můžete dostávat sticky z toho zrybaření. Hele, welcome to the final level, good luck, you will need it. Dobře. Netherbrick bricks st golden hoe. Dobře, light blue concrete powder, a Pumpkin Pie, no je, co to je za skupinu bloků a itemů. Lingering Potion of Turtle Master. Uh, green Stained Glass Pane. Dragon Head, Lightweighted Pressure Plate. No dyhaje, co to je za skupinu. Uh, nemáme žádný hint, žádnou nápovědu. Lidi, musíme to dát, jo, musím to dát, nechci to dát jako poslední možnost, fakt ne. jo. No dobře, Golden, zlatá, zlatá motika, tohleto, tohleto, proč je tam sakra light concrete powder? A koláč, jaká to má, jaký to je? Ale o co, že to bude, něco, nebo je to spojený s tím pressure že to jediný můžete aktivovat na tom? Asi ne, to by byl bost. Lingering Potion of Turtle Master, v tomhle jsem teda úplně totálně mimo vám řeknu. dragon head. Tento není. Tak skláně. Ty, tak, to si těláš srandu. 50 na 50 lidi. Green stained glass pane nebo light pleasure plate. Nechci to, to, nechci to mysnout. Chci to teďku dát 50 na 50. Co to bude? Já tam hodím tohle. To si těláš srandu, já jsem to vážně poděl. A teď mi vysvětlete sakra, proč je tady ten uh, glass paint tam. Proč? Explanation. Trick room. The last answer you choose is the right one. VTF? Počkejte, že to byla... To bylo... To byla blbost? To ani nemělo žádný, na, žádný, smysl, že tady v podstatě mi říká ten cápek, že... Uh, poslední možnost, kterou si vybereš, tak to je ta správná. Že jako by prostě tady to bylo asi nějak nastavený, že abych zmáčknul všechny tlačítka a poslední, co zmáčknu, tak je správně. Takže asi úplně jedno, co tady jsem zmáčknul a jako by ne nepokazil jsem to. Zajímavý, zajímavý, vážně zajímavý, OK. Takže tím tím jsme se vrátili do lobiny a v podstatě tohleto je tím pádem konec této mapy. Já doufám, že se vám tato mapa líbila, protože osobně to je zajímavý. Docela jsem se naučil zajímavé věci, i když teda, no, naučil. Zjistil jsem spíš ty nový věci. A jo, já jsem myslím, že bychom se v budoucnu mohli kouknout ještě na nějaké takovéhle podobné mapky. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like. Pokud chcete podobné mapy, napište to do komentářů, je jich celkem dost. A my se uvidíme někdy příště u dalšího videa. Mějte se. čus!